stejné si noty na muziku, ale nejdřív předtím vám chci všem poděkovat za to, že jste našli čas, že jste se dostavili do Nechanic a že jsme tady po 17. v tomhle sále už mohli provést tento krásný gala koncert. Mě to naplňuje tím, že jsem rád, že spousta krásných a slušných lidí pořád v této zemi. Takže vám za to děkujeme, těšíme se na vás na zítra taky, na zámek, kdo z vás ještě tady zůstává, takže tam si pospíváme takový air koncert v krásném prostředí, pak dostanete ještě guláš a to je to krásné. A... Muzika! Užijte si večer.